takže krásný den všem. Dneska tu máme pátek, takže zítra sobota, začíná nám víkend. I když pro mě to úplně nic moc neznamená. Já jsem se dostal teďko až k první nahrádce teď. Nebylo to jako, že bych se k tomu nedostal, ale říkám si, že dneska si dám spíš takový oddychový den trošičku. Protože poslední dny toho bylo fakt jako randál. Takže to dneska asi trošičku odčítu. Uvidíte jak, ale minimálně o žádný myšlenky nepřijdete. Jak jsem říkal, dneska si dávám těžký voraz od toho natáčení a tak dále. Třeba jsem si trošičku vyčistil hlavu, ale jsem si byl pár hodin zajezdit. Tam milion a půl lidí tady. Raz, dva. Takže už jsem tady zas. V každém případě, jak jsem říkal, dneska jsem si chtěl takový menší odpočinek, ale zase jsem nechtěl nevydat žádný video potom. Takže dělal jsem to trošičku šalamounsky. Pro ty, kteří si pamatují, nebo ty, kteří mě odebírali dřív, tak tohle byl formát, který dostávali, nebude to často, ale prostě dneska se mi chce povídat a nechce se mi moc točit, takže tada! Téma, který si teď jako probereme, bude to kratoučký téma, tak bude úplně jednoduchá věc, která mě napadla teď, když jsem psal jeden komentář. Jsou hry špatný? Nejsou. Určitě nejsou a já vám řeknu pár důvodů proč. Vezmeme to úplně od začátku, proč si myslím, že hry jsou dobrý a pomáhají lidem. První věc je to, že procvičují prostě celkově mozek. To je prostě bomba a to už je i vědecky vyzkoumaný. Že prostě lidi, kteří hrajou, tak používají ten mozek víc, než ty, kteří nehrajou. Simple, je to tak. Já díky hrám, tak už když jsem byl takhle malej, tak jsem se naučil třeba anglicky. Úplně jsem jako netušil tu angličtinu, ale uměl jsem číst, takže jsem věděl, že tohle slovo je asi tohle. A díky tomu, že člověk hrál a dřív se hrálo mnohem víc podle mě než teďko, tak si tu angličtinu dostatečně procvičoval, když si učil ve škole, tak vždycky tam se něco naučil a věděl, že prostě tohle slovíčko je tahle věc a bylo to hrozně super a podle mě seriály a hry mi pomohly v angličtině úplně nejvíc. A pak se lidi říkají, že, nebo dřív se říkalo, že lidi, co hrajou, tak jsou asociální a prostě nemají kamarády a podobný bullshity. To bylo způsobené tím, že ono jako člověk dřív prostě neměl každý počítač a každý neměl počítač, na kterém by hlavně mohl hrát, že jo. Takže jo, občas jste byl prostě jako outsider za mých mladých dob, což je třeba 20 let zpátky, může být. Tak prostě pokud jste nehráli fotbal a tyhle ty věci, jak jste byl prostě divnej a lidi na vás jako na divnýho koukali. Teď, když byste lidem řekl, ne, já nehraju žádnou hru, tak se na něj budu koukat divně teď. Další věc, po tom, co se rozšířil internet, což pro mladší posluchače podle mě bude sci-fi, ale prostě dřív ten internet nebyl. Když jsme chtěli hrát něco po internetu, tak jsme museli někam jít, zaplatit za to a tak dál, prostě doma to neexistovalo. Pokud jste neměli teda bohatý rodiče, a ono stejně stačilo, když jste se pak připojili někam blbě, ono je to stáhlo o desítku a už vás na to nikdy nepustili. V každém případě, díky online hrám, co jsem o tom tak teďko přemýšlel, jsem sformovaný dost pravděpodobně víc jak z 50% díky tomu, co se stalo kolem těch online her a tak dál. Jednoduchý příklad, hromadu lidí, který znám, nebo který vídám, nebo lidi, který znám přes lidi, který jsem vídal, tak jsou lidi, který jsem nabral vlastně kolem Ultima Online, Starcraftu a ještě pár nějakých takovýchhle her. Ale opravdu ta Ultima Online, ta mi dala hromadu lidí, který vídám doteď. A to je třeba už 15 let. Hromadu věcí, kterým jsem se věnoval, programovat jsem se naučil vlastně hlavně díky Ultimě, protože jsem si psal makra,
protože tam v té hře nebylo vůbec nic a co jste si nevytvořili, tak to jste neměli. Pak jsem teda ty makra začal psát i někomu jinému, pak je prodávat, ale tak to už je trošku jiný příběh. Ale každopádně já můžu poděkovat to, že programuju Ultimně, to, že vlastně natáčím videa a nějakým způsobem mluvím víc, tak to můžu poděkovat StarCraftu, kde jsem komentoval 2 roky se Spectrem, což je Richard, kterýho jste viděli vlastně v předchozím videu. A hromadu lidí, který jsem potkával, tak občas vidím, s některýma lidma se bavím doteď. Víš, třeba Ivan, kterýho jste viděli v nějakém tom díle, když jsme se byli podívat na té demonstraci, tak to je taky člověk, kterýho prostě jsem poznal vlastně díky StarCraftu. Pak mám vlastně jednoho kamaráda, kterýho znám taky díky StarCraftu a to byla absolutní náhoda prostě, že jsme se nějakým způsobem zakecali. A prostě už se bavíme taky nějakých třeba 5 let a to byl prostě úplně náhodný člověk, který si mě prostě nějakým způsobem přidal na Facebooku, jak jsme se zakecali a ono to trvá prostě x let a to je prostě život, jako berte to tak, že v dnešní době jsou prostě jiný podmínky, lidi se jinak seznamujou a celkově to prostě vzniká jinak, ale to neznamená, že by to bylo špatně, že by to bylo dobře, buďte trošičku otevřený těm možnostem a berte to tak, jak to je a naučte se vždycky vyždímat to maximum z toho, co vám technologie, doba a všechno nabízí. Prostě to čapněte, takhle to zpresujte a vemte si z toho to nejlepší a to prostě využijte. Protože tak to prostě chodí. Když budete nadávat, ta doba je divná, dřív to bylo jiný. OK, dřív to bylo jiný, byla třeba doba ledová, nebo jsme taky mlátili ženský kým po hlavě, když jsme jich chtěli, že jo. Ale prostě je to tak, doba se mění a my musíme s ní. Já pomaličku tohleto téma uzavřu. Není to, že bych tomu neměl co říct, ale to bylo takový jako hlavní, co jsem o tom chtěl říct, že prostě ty nejsou vůbec špatný a vlastně tak já jaký jsem, tak jsem díky těm hrám převážně. A víc bychom si mohli pořešit na streamu, kde budou 2 témata, které mám teď naplánovaný. Řeknu vám je rovnou, je to etiketa v dnešní době a jak na ní nahlížíme. To je podle mě téma, který bychom mohli probrat docela slušně, jak jako fanoušci nebo diváci, kteří se budou koukat, tak budou dávat názor na to, co říkám a tak dál. A pak si probereme druhou věc a to je to, jak herní průmysl formoval vlastně nějakým způsobem lidi a co lidi mají díky tomu hernímu průmyslu a co třeba nemají, nebo tak dál. Tyhle ty 2 témata na tom streamu určitě probereme, pak se možná zakecáme, můžete se mě mezi tím ptát úplně na cokoliv, víte, že já vám rád odpovím. A kdy bude stream, úplně přesně neřeknu, možná bude zítra, takže to vlastně ani nezjistíte, že jsem to říkal, že bude, no uvidíme. V každém případě, já se omlouvám, že dneska to video je jiný, ale je super, že prostě daily vlogy jsou od toho, že to jsou vlogy, co znamená videology a ty vycházejí denně. Není tam napsaný, jak mají vypadat, jak vypadat nemají, takže jo. No a já doufám, že vás i tady to bavilo. Pokud vy jste hráli hry dřív, dejme tomu 15-20 let zpátky, tak mi prosím vás napište do komentářů dolů, jak si myslíte, že vás, dejme tomu to hraní, sformovalo a jakou věc nebo jakou částí nebo jakou vlastnost vám to vlastně dalo, nebo jste získali díky tomu hraní. Já doufám, že vám trošičku ta změna formátu úplně nevadila, ale bohužel prostě jednou za čas takovýhle video asi bude. Spíš bych chtěl dělat jako bonusový, ale hold, prostě dneska jsem fakt neměl energii a vlastně stílu nic dělat. Hromadu práce jsem měl, pak jsem si šel najezdit a to jsem si chtěl jenom prostě jezdit, vypnout úplně, pak jsem seděl a čuměl jsem do tmy. Takže jo, mějte se krásně. Já se s váma uvidím zítra, takže jo.